Hezký sobotní večer, vážení diváci, vítejte u zpráv tady u nás na Barandově. A první zpráva musí být tahle. Dneska začíná, nebo začala Matějská. Matějská pouť v Praze na výstavišti, najeli tam všechny možné a nemožné atrakce z celé Evropy a začala velká Matějská pouť. No, je to taková tradice, je to první jako jarní pouť, dá se říct, nebo jako první otisk jara, poté, no, já jsem chtěl říct bílé zimě, spíš takový šedivý zimě letos, ale první otisk jara. No, tak samozřejmě je fajn, poutě jsou dobrý, je tam hluk, zábava, atrakce, cukrová vata, klobásy a tak dále. Je to fajn, akorát jsem koukal na ty ceny, jo. Já si pamatuju, když jsem byl chlapec jo, v 80. letech, tak mi maminka dala, když jsme tam šli s kamarádama, třeba 50 korun a celkem jsme si tam vystačili. Jo. Neříkám, že jsme mohli na každou atrakci, ale pamatuju si, že uh, autodrom stál 5 korun. To si pamatuju do dneška. Uh, autodrom dneska stojí 120. Jo. Uh, takže uh, s 50 korunami byste si tam moc jako nevystačili. Cukrová vata stála korunu, to si teda pamatuju. A kolik stojí dneska, se nedokážu odhadnout, ale podle mě to bude o mnoho víc. Ty ceny těch atrakcí jsou v průměru od 120 do 200 korun. U takových těch jako sofistikovanějších zahraničních atrakcí. Což teda pro rodinu třeba s třema dětma, který tam půjdou, je docela frustrující. Jo? Tak si představte, že tam jdete s dětma a máte na to připravených třeba pět tisíc. Což je strašně prachu. A ono těch pět tisíc na dnešní Matějský vám moc dlouho jako nevydrží. Tak dobře, začala Matějská, fajn. Akorát, že bych to považoval za úplně zábavu pro každého, když jedna atrakce stojí dvě stovky. No, no. A další zpráva. No, Vít Rakušan mě začíná bavit, se přiznám. Jo. Protože on rozděl jako velkou PR akci pro starosty a nezávislé. Samozřejmě, že to souvisí s těm, se sérií letošních voleb. Ty budou tři. Za pár měsíců jsou euro, eurovolby, pak budou senátní a krajské volby. A Vít Rakušan se jako odpoutal od pelotonu. Jo. Trošku se konfrontuje s těmi ostatními. Pamatujeme si na, na ty jeho PR akce, ty výjezdy do těch hospod v Sokolově, v karviny a v Mostě, natáčení videí a, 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 a tak jo. Teď e, zase se rozhodl jako zviditelnit. Mně to přišlo taky zvláštní. On se dneska setkal s šéfem FBI a říkal, že FBI spolupracuje s českou policií na vyšetřování nebo na zjišťování okolností a vyšetřování té masové vraždy na Filozofické fakultě. Uh, uh, Univerzity Karlovy v prosince roku 23. No, teď se to hodilo, jo? <laughs> Za normálních okolností se Rakušan k tomu vyjadřuje tak, že podporuje policii a že o tom nic neví, protože o tom uh, nic vědět ani dost dobře nemůže, jo? To je jasný, protože ministr vnitra do policejních spisů samozřejmě přístup nemá. Uh, když ale přijde šéf FBI, tak to by mohlo fungovat, že jo, na veřejnost, tak oznámili, že FBI teda spolupracuje. Ja, takhle, formálně je to tak, že minister vnitra o tom, o čem spolupracují konkrétně, co tam jako dělají a podobně, by vědět neměl, jo? ale dobře se to prodává na tiskové konferenci. Ten šéf FBI řekl, že česká policie jim taky pomohla, jo? že v minulým roce dostali tip na někoho, kdo by se mohl připravovat na masovou vraždu nebo střelbu na univerzitě v Americe a toho člověka tam zatkli a ukázalo se, že to asi opodstatněné bylo, takže možná bez spolupráce FBI a české policie by mohlo dojít v Americe k tragédii. No tak američani teď se snaží zase pomoct při vyšetřování té tragédie, která se bohužel stala, což je fajn. Akorát, což je dobře, akorát ta snaha Víta Rakušana o pozitivní PR začíná být taková trochu zvláštní, ale upřímně, když vidíte Preference starostů a nezávislých, tak se mu to docela daří. A další zpráva se taky týká Ameriky. 42. prezident Spojených států amerických, Bill Clinton, ten samozřejmě už v důchodu, nebo bývalý americký prezident, přijede v březnu do Prahy na konferenci. Naše bezpečnost není samozřejmost. Jo a bude hlavním řečníkem samozřejmě a bude se týkat ta konference bezpečnostní situace v Evropě, samozřejmě války na Ukrajině. Bude tam vystupovat celá řada řečníků, významný třeba bývalý šéf NATO Robertson a samozřejmě Bill Clinton. Bill Clinton v Praze není poprvé. Mimochodem poprvé se do Prahy podíval v roce 1970, tak kdy mu bylo 24 roků, a přijel jsem jako student, jako ze zvědavosti. Poté tady byl v roce 1994 a setkal se s prezidentem Václavem Havlem a pamatujete si, to byla ta slavná návštěva amerického prezidenta, kdy oni s Václavem Havlem, s českým prezidentem, šli se podívat na jazz do klubu Reduta, tam si dali prostě normálně pivo a my jsme si mysleli, že takovýhle vztahy s americkým prezidentem jsou normální. Ne, nejsou normální současný americký prezident našeho prezidenta vůbec nepozval ani jako na, na, oficiální návštěvu Bílého domu, na tož, aby s ním šel na pivo. Jo. Tyhle ty věci byly pouze vyhrazeny Václavu Havlovi jako jedné z, jako z největších politických postav světa v 90. letech. Jo. Dnešní prezident, byť proti němu nemůžeme nic namítat, sotva dostane pozvání na formální schůzku třeba na 30 minut do Bílého domu na to, aby s ním teda šel prezident eh, Spojených států na pivo. Tak byl Clinton, který jako jehož kariéra byla poznamenána tím skandálem s Monikou Levinskou, kterou jeho manželství ustálo. Jo. On z to neustál úplně se ctí, Jo. Byl prostě nevěrný, který byl nevěrný své ženě Hillary. Eh, kdo to tehdy ustál docela zectí, byla ta Monika Levinská, která do žádných podrobností nezabíhala, která z toho vzešla v podstatě jako ponížená žena, která si nezasloužila takové chování od prezidenta Spojených států. V roce 1998 se konal dokonce proces takzvaného impeachmentu, to znamená odvolání prezidenta republiky z funkce. Ten den dopadl. Jako příznivě, nebo dopadl příznivě pro Billa Clintna, nedopadl příznivě pro ty, kteří ho odvolat chtěli. Nicméně ta pověst byla Clintna tím byla navždy tak trochu poznamenána. Jeho žena Hillary soupeřila o prezidentský post s Donaldem Trumpem. Chvilku to vypadalo, že uspěje jo? jako demokratická politička, ale neuspěla. A z politiky se stáhla. Jak to bude s politickou kariérou Hillary Clintonové, to nevíme, ta určitě ještě nějaké ambice mít bude, ale Bill Clinton říká, že už ne, že ve svém věku už do aktivní politiky vstupovat nebude. Dnes v sobotu je 24. února, což do posud nebylo nějak zvlášť významné datum. Ano, určitě se v minulosti 24. února stala spousta důležitých věcí, narodili se důležité osobnosti nebo zemřeli důležité osobnosti, to jistě ano. Nicméně 24. únor v našem politickém vnímání je bude navždy spojen se zahájením války na Ukrajině. Před dvěma lety, přesně před dvěma lety, ode dneška přesně před dvěma lety začal útok Ruska na Ukrajinu, který do posud trvá. Jo. Ta situace na frontě se vyvíjí tak jako na se dá se říct. Si po prvním přesvědčení o tom, že Ukrajina se ocitá v těžké depresi, došlo k zjednání si autority. Ukrajinská armáda zatlačila Rusy ne zpět, ale začala vést vyrovnaný souboj v posledních měsících to vypadá, že rusové mají trochu navrh. Nicméně válka to bude nepochybně vleklá, vyčerpávající a vyčerpává politiku, ekonomiku celého světa. To se dá říct, v jejím důsledku došlo k dramatickému otřesu cen energií, dodavatelsko odběratelských vztahů a tak dále, a také přenastavení de facto světové ekonomiky. Jo? Protože Rusko, které je pod sankcemi, de facto skoro přestalo obchodovat a dovážet věci ze Spojených států a Evropy a obrátilo se k jiným velmocem, k Číně, Indii, Indonézii a tak dále. Ale to bychom tady mohli říkat dlouho. Je to prostě dneska dva roky. Těch důsledků té války je spousta a bezpráva, zprávách není opravdu čas vyjmenovat všechny. A přiznejme si, že už taky začínám být trochu unaveni, a že bychom chtěli vidět nějaký posun ale myslím si, že budeme muset být ještě trpěliví. A teď taková věc. Jens Stoltenberg, což je šéf NATO, řekl po jednání s, s ukrajinským představiteli tohle. Ukrajina může, a z pohledu NATO by bylo legitimní, pokud by zasáhla jednoznačně vojenské cíle i mimo území Ukrajiny. Inými slovy řekl, pokud. A to samozřejmě v souvislosti s diskutovanými F-16 stíhačkami, které by měla mít ukrajinská armáda. V téhle souvislosti to bylo řečeno. Stíhačky a bombardéry ukrajinské armády by mohly zasáhnout cíle na území Ruska, pokud jsou ty cíle vojenské. To samozřejmě vyvolalo prudkou reakci politických představitelů Ruska. No, ale pokud teda Ukrajinci budou operovat s F-16 na ruskému území, tak se máme na co těšit.